60 let střediska volného času Vítkov, tehdejšího domu pionýrů a mládeže, se oslavili 18. května 2019 ukázkou zájmových kroužků. Akademii slavnostně zahájila ředitelka střediska volného času Vítkov a následně se představil divadelní soubor Arkus pod vedením Pavla Vaňáska, který soubor založil v roce 1987 a pod střediskem volného času funguje od roku 2004. V rybářském kroužku se postupně vystřídali lektoři pan Matula, pan Ihnáta a pan Šťastný. Ve své činnosti pokračují stejně dobře pod vedením lektorky Martiny Janečkové, která si s dětmi připravila malou scénku. Kroužek Přírodo Evo je kroužek zabývající se přírodou, lidmi, výzkumy, pokusy a experimenty. Vedoucím kroužku je Pavlína Stešnerová. Kroužek Přírodo Eva předvedl šílené vědce, kteří se pokusili o výbuch sopky v kulturním domě. Následně vystoupili klienti nízkoprahového zařízení Tunel pod vedením pana Adriana Kali. Ve svém vystoupení zahráli tři písně. Pár přátel stačí mít, Já prstýnek ti dám, Neplakej dívko má. Zájmový kroužek volejbalu vede Pavlína Stešnerová a s kroužkem si společně připravili typickou ukázku, jak většinou začíná kroužek. Co to je? Co to? Děcka, stavíte! Stavíte, máme akademii, máme jim ukázat, jak se zájmový volejbal, stavíte! Kroužek badmintonu vznikl pod vedením paní Věry Dubové. V její práci pokračuje pedagog Oldřich Sladkovský, který si s kroužkem připravil ukázku. Kroužek gymnastiky ve Vítkově má dlouholetou tradici od roku 1999. Trenérka zájmového útvaru paní Bendová vede kroužek ve Vítkově již 16 let. Gymnastky v letošním roce opět bojovali o gymnastický baton opavského siláčka. Jak se kdo vypracoval, se podívejte sami. Kroužek softballu vznikl pod vedením Oldřicha Sladkovského v roce 2018. Do kroužku chodí 7 hochů, kteří si připravili krátké vystoupení. Horolezecký kroužek vedla Michaela Dlouhá, pokračovala Adéla Novosadová, a teď vede kroužek Oldřich Sladkovský. V současné době mladí lesci trénují na umělé zdi ve Vítkově. Rozvázalo se ti rano, padej trochu doprava, pod námi jde úprava, Bůh, tentokrát to dobře dopadlo. Do českého ráje, cesta příjemná je, dudlaj, dudlaj, Kroužek Nervliga se věnuje převážně zbraním Nerv, kde hoši střílejí pinovými náboji. Mix Dance je kroužek různých tanečních stylů. Ve vedení střediska volného času Vítkov je od roku 2015. Kdy kroužek společně založili Věrka Dubová a Klárka Ligocká. Od roku 2016 vede Klárka kroužek sama. V kulturním domě vystoupily dvě skupiny z kroužku. První vystoupila skupina méně pokročilých a nakonec skupina pokročilejších. Ahoj.
Dále vystoupil divadelní soubor pod vedením Michala Škrobánka. Na závěru akce ředitelka střediska volného času Vítkov Šárka Medunová poděkovala mažoretkám a vedoucí Marii Potočárové za dlouhodobý přínos a úspěchy v mažoretkovém sportu pro Vítkov. Takže tohle je pro vás. Celou akademii doprovázela zpěvačka Pavla Baráková. A moderátoři kroužku klubu Kamera Daniel Cáp a Ondřej Ječmenek. Napadlo by tě, že budeme někdy aspoň se moderovat. Počkej, neruš. Musím napsat mamce, že stojíme na prvním, co znamenají svět.